začíná další díl pravidelného pořadu Plzeň v kostce a já jsem ráda, že jste si našli čas na novinky z naší metropole. A začneme pozitivní zprávou. Z 220 herených na území města zůstane pouze 130. Ty z centra zmizí úplně všechny. Rozhodlo o tom zastupitelstvo. Schválená obecně závazná vyhláška stanovuje místo a čas, kde mohou být provozovány loterie, sázkové a jiné podobné hry. Obvody udělali další redukce, to znamená UMO 1 škrtlo řádově asi 15 míst, Doubravka ze 14 zachovala 7, Trojka, kde je to nejhorší, tak tam už se dostali někam na 60 a to číslo na začátku bylo někde kolem 130, 140 před tím rokem, takže tam to snížení je samozřejmě největší, ale je samozřejmě největší, protože na tom obvodě nejvíc heren vždycky bylo a samozřejmě i je. Herny a kasína zmizí z náměstí Republiky, také z ulic Husova, Tylova, Skrétova a Kolárova. Součástí vyhlášky je také popis toho, jak má herna zvenčí vypadat. Když půjdete kolem té herny, tak vyjma malého označení provozovny, které musí být vzhledem k živnostenskému zákonu, tak vlastně půjdete a nepoznáte, že jdete kolem herny. Vyhláška nyní poputuje na ministerstvo financí, které na jejím základě začne odebírat hernám licence. To může trvat několik měsíců. Televize ZAK ve spolupráci s odborem sociálních služeb magistrátu města Plzně připravila pro neslyšící a nedoslýchavé spoluobčany z Plzeňského a Karlovarského kraje zprávy ve znakové řeči. Souhrn nejzajímavějších reportáží z uplynulého týdne budou moci sledovat vždy v sobotu od 18 do 19 hodin a v repríze v neděli od 9 do 10 hodin. Tlumočníkem zpráv bude předseda Plzeňského spolku pro neslyšící a nedoslýchavé České republiky Miroslav Hanzlíček. Webový odkaz na poslední znakované vysílání najdou zájemci vždy na stránkách sociálních služeb města Plzně nebo na internetových stránkách televize ZAK. 46. mateřská škola byla poslední nezrekonstruovanou školkou v městském obvodě Plzeň 1. To už je ale minulostí, protože i budova postavená za dob první republiky už září novotou. Ta rekonstrukce byla zvláštní tím, že vlastně se překopal celý vnitřek. Prostory pro děti se trošku rozšířily, byly tam stavební úpravy a samozřejmě kompletní zateplení, střecha, okna. Celková oprava budovy školky vyšla na 6 milionů korun a díky ní vznikly pro děti velmi inspirativní a tvořivé prostory, jako například tato patrová herna nebo tyto oddělené venkovní herny. Využili jsme například nefunkční balkon, který v podstatě díky této dřevěné terase pro nás neměl velký význam a dneska místo něj máme část tříd. A kde se v opravené školce nejvíce líbí dětem? V kuchyni. Proč? Protože je hezká myčka. Hořejšek nahoře u nás ve třídě. Do školky ve Fibichově ulici chodí celkem 38 dětí, ale k 36. mateřské školce patří ještě odloučené pracoviště v Sokolovské ulici, kam chodí dalších 50 dětí. V areálu amfiteátru za obchodním centrem Plaza se 17. září uskutečnil 5. ročník Plzeňského dne integrovaného záchranného systému. K vidění byly ukázky práce policistů, hasičů a záchranářů, například při automobilové nehodě. Vedle toho mohli návštěvníci načerpat mnoho informací o fungování IZS a ti nejmenší také soutěžit o zajímavé ceny. Plzeň v minulé turistické sezóně navštívilo více než 500 000 turistů. Oproti minulým létům jde o téměř 10% nárůst. Zároveň vzrostl i počet návštěvníků, kteří v Plzni strávili více než jeden den. V průběhu srpna a září odbor prezentace a marketingu zrealizoval také průzkum mezi turisty. Výrazně se zvýšilo povědomí návštěvníků o tom, že Plzeň je evropským hlavním městem kultury a i nadále hlavním tahákem v oblasti turistiky zůstává pivo. Zároveň vznikla nová koncepce cestovního ruchu. Město se chce zaměřit na rodiny s dětmi, seniory a kongresovou turistiku, protože i v těchto oblastech má turistům co nabídnout. Řeší samozřejmě všechny otázky, co by Plzeň měla dělat pro to, aby byla konkurenceschopnou destinací, aby sem přijíždělo dostatek turistů a aby vlastně v té konkurenci ostatních českých měst a jiných, řekněme, evropských a německých měst nezaostávala.
Zastupitelstvo města schválilo také záměr transformace příspěvkové organizace Esprit na organizaci se zaměřením na cestovní ruch. Ta se stane oficiální základnou nejen pro produkty cestovního ruchu města Plzně, ale také pro privátní projekty spojující nejrůznější aktivity a služby místních subjektů. Celkem 276 běžců se zúčastnilo 6. ročníku plzeňského kardioběhu, který se konal v neděli 15. září v Plzni na Roudné. Běžci si mohli vybrat ze dvou tratí různé délky. Hlavní závod na 5 kilometrů vyhrál s náskokem 1 minuty a 8 sekund Tomáš Bystřický z biatlonového klubu Elán Zruč. Mezi ženami královala na kratší trati Veronika Zborníková z plaveckého klubu Slavia VŠ Plzeň. A naše poslední reportáž vás naláká do divadla. Divadlo Alfa si totiž pro své diváky v nové sezóně připravilo celkem 4 premiéry. A na co se můžete těšit, se podívejte právě teď. První premiéra se odehraje už 7. října a těšit se můžete na dramatizaci známé pohádky o Otesánkovi. Na 16. prosinec je připravena premiéra příběhu jednoho z nejoblíbenějších českých klasiků tvorby pro děti Václava Čtvrtka. Jeho knížku Jak ševci zvedli vojnu pro červenou sukni pro jeviště upravil dramaturg Pavel Vašíček. 28. března se můžete těšit na ostře sledované vlaky v hlavní roli s Milanem Hajnem a 19. května na dětský horůrek o zlém Drndovi.